přichází Williams Dance Academy Brno. Co teď? Ano, teď nás čeká choreografie s názvem Addiction. Čvátu jedno vystoupení, po kterém hned uvidíme známky. Diskem budeme pokračovat v základní lize, to bude další disciplína, kterou dneska porotě představíme. Teď ale věřím, že fanoušci z Brna budou opět slyšet, bude to potřeba, tím si přišel užít své vystoupení, ukázat vám další svoji choreografii, pod tím zafandit, tohle jsou Williams Dance Academy Brno. We started walking. Some friends were nearby. I felt the presence of a crowd approaching. I walked 8 minutes. I could not finish. I had to skip fast. I went into hiding. But I did it. Williams Dance Academy Brno. Rovnou zůstaneme. Ano, podíváme se rovnou na hodnocení poroty. Bohov, ano. Holky do mé vypadá tak mažoretky s těma tyčkama, když já jsem úplně vznikal. Pojďme se podívat na známky, které porota dá, jaké budou asi, co? Jsme jedničky. Se podíváme, jestli máš pravdu, prosíme známky teď. Jedna, známky pro Williams Dance Academy Brno. Gratulujeme. Těšíme se, až to přidáme známky. Dobrý to bylo, užili jste si to. Všechno padlo dobře, natrénovali jste to, povedlo se. Byli dobrý, líbilo se mi to. Pojďte to tleskat, budeme se dneska na Brno. Gratulujeme, loučíme se, máváme, odcházíme. Zamáváme hezky, ano. Těšíme se, až to přidáme také medaile.